Ahoj, tak tohle je vstupní video k pochodu finanční stráže, konaného 17.6.2023, Opec prostřední Lipka. Pochod šel ve směru Horní Morava, nahoru pod Klepáčem, do Polska, přes Polsko, na Heřmanice a zpátky. Video bude klasicky se zvukem, bez hudby. Jinak velký poděkování všem, kteří se podíleli na pochodu finanční stráže. Všecko bylo super zajištěné, trasa dobře značená, počasí bylo krásný. Tak doufám, že to třeba někoho inspiruje na výlet, krajina je tam pěkná. Takže hurá na trasu. Jo, politici. Oni teda se nesměli angažovat, ale tak dále. Sympatizovali s tím národním. A co volil pan Přednosta, tam museli volit oni ostatní. Hlavně má nekou. Pochod finanční stráže. Tak se nám to tady zatahuje, tak aby jsme ještě nezmokli.
Ahoj. Ahoj. Hraniční milník, slyším vozovku. Tak jsme v cíli, pochodu konec.